čus lidi, my se vítáme u tady druhého dílu, tady té prozkoumávačky normálně. Máme tady zase, jsme tady, jak jsme skončili prostě minule. Jenom o pár metrů dál. Jako jo. Čau. Čau, Zdar, tady zdar. je tady náš host, tady pan Mrož. Tady samozřejmě soudce, tady správce zatím kanálu. Já jsem taky správce, prosím. No, ale to je vedlejší. Takže my to tady jdeme zase prozkoumat. Já tady sedím na stromě. A on tady sedí na stromě. A jo, ty si zapněl představit. Jsem kameraman přece Alex, musíte prostě. Co je Sigma. To budou videa z Brawl Stars, jo. Jo. Z Minecraftu a z Dead Reels, protože tady mám VIP Mrož a Soudučíno. Tady pořád hrajou Dead Reels, tak to něco natočíme. Tak, já vám tady ukážu Sigma klacek, který jsem tam hodil, tamhle můžete vidět. Tak já to stopnu, půjdu k němu a něco vám tam natočím pořádnýho. Však lidi, tak já už jsem to tady přešel. Můžete vidět. Ty personáčky neměly hodně vidění, ale prostě všichni se koukají, jeden další bravku. A tady to prostě na rozjezd tady toho kanálu. No právě, nečorujme ten klacek. Ten můžete vidět, jsme na tomhle klácku. Já jim to natočím těm divákům. Tak, tady můžete vidět. No, doufám, že se mi nestane chyba jako minule, že to nebudu natáčet, že to bude divně úplně. Ale neměl by. Když to natančí takhle, tak s tím nic nestane, ne? No tak to je dobrý, tak mi dej ten klacík. Tady si musím držet klacku a jít o tomhle. Hele, no, už mi to nejde tolik. To křuplo, ty vole, to křuplo. Fakt, že jo, reálně. Čum tady, tak to tady křuplo. Ty tady křuplí, ne? Ne, tady. No, tamhle to je, která je křuplí. To zkusím křupnout. Nebezpečí hlavně. Lidi radši na to nestoupejte, už to neskoušejte. Jako podle mě většina ani neví, kde to tady je. Ale většina, jo, jako. Jako, hele, je to nebezpečí. Jo, neskoušejte doma, neskoušejte doma. Hlavně ne doma. No právě, jako mohli bychom i natáčet magnetic fishing, ale dcera, z minulý zkušenosti, když jsem ho měl tady první den, tak ten magnet skončil v rybníku zaseklej na dně, takže jako, nevím. Tak kudy to půjdeme? Vrchem nebo spodem? Asi můžeme spodem. Real. Tak my půjdeme vrchem a nebo jako můžeme to prolíst obojím. Co to tady vytáhl? On tady pan soudce, tady vytáhl něco. Betonová trubka, koukejte na to lidi. Už tak napište do komentářů, co to je. A vozítko od židla. Neptejte se, kdo ji zdemoloval. Ale no, nepředbějte. Máme ještě v plánu pár takových prozkoumávaček udělat. Doufám, spinning catka, nebojte se o spinning catku, je v pohodě. Akorát jsme ji zapomněli, protože jsme prostě tupci, ale jsme ji zapomněli. Bohužel máme takové blbé jméno, protože měli jsme se jmenovat Pařmeni z Vyše, ale lidé, bohužel Soudočíno, nás pojmenoval jenom Pařmeni. Pár takových kanálů bohužel je už Pařmeni, ale to je jedno. Ty jsi to jumpnul? Jo. Ty vogo, on to lidí jumpnul tady to celé. No, tak čekaj, já ti natočím botu. Ludku, ukaž tu botu. No nic, bota minus. Tak tímhle zdravíme Ludkovu mámu. Ludku, můžeš pozdravit mámu? No nic, bota minus, fakt, že jo? Tak lidi, my tady počkáme na něj, on se zase jumpne. Tak my tu počkáme, tak bude timeless. No tak lidi, jak to skočil zpátky, už je tady. Roži, co to ty děláš s tím šutrem? No tak jo, tak tady můžete vidět. Je prostě stylový kameraman, který se zaučím. Tak můžete vidět a jako tohle bych ukončil, dal bych to na další part lidi. Čus. Čau lidičky.